Leto sa pomaly blíži a my hubneme do plavek, aj keď teda nie úplne my, ale skôr účastníci tohoto projektu. So mnou sú tu už v štúdiu šéfredaktorka časopisu Dieta, pani Petra Lamšová. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Jaromír Gajdáček, generálny riaditeľ zdravotní poisťovny Ministerstva vnitra Českej republiky. Dobrý deň. Dobrý den. Tak pani Lamšová, ako pokračuje projekt Hubneme do plavek? No tak přehoupli jsme se do prvního měsíce hubnutí, takže našich 7 statečných dostalo jídelní plány. Měli s náma první soustředění, první tajný výlet. Byli jsme vyrábět sushi. Naučili jsme se zdravě vařit, zdravě nakupovat a nějakým způsobem pracovat s tím jídelním plánem. No a teď mají za úkol točit videa a těšíme se, že se podíváme na další soustředění a na další tajný výlet. A už máte od účastníků nějaké prvé reakcie? Tak všichni mají svůj profil na Facebooku Diety, kde píšou svoje zkušenosti, svoje zážitky, to, jak jim to hubnutí jde nebo nejde. Dávají tam samozřejmě nějaké fotky jídel a snaží se. Takže myslím si, že zatím jsou všichni spokojení a těší se, jak to hubnutí dopadne a jak jim to půjde. Tak to my sa samozrejme tešíme spoločne s nimi. Ja myslím, že by to mohlo byť aj celkom inšpiratívne, ale s nami je to aj pán generálny riaditeľ, ktorý je tu za projekt Zdraví ako vášeň. Ale prečo ste tu práve s pani šéfredaktorkou? Ako tento projekt súvisí s Hubneme do plavek? Já si myslím, že souvisí velmi intenzivně v tom smyslu, že to chápeme jako takovou jednorázovou akci, že se říká zhubneme do plavek a pak zase budeme v pohodě přes celou zimu a na jaře se zase k tomu vrátíme. Naše filozofie i v tom projektu Zdraví jako vášeň je trošku jiná. Je to tak, jak jsem řekl, je to o filozofii. Vlastně tím, že člověk se chce udržet v nějaké dobré kondici, tak by měl změnit úplně filozofii toho života. Čili my podporujeme to, že tato akce je časově omezená, že to je taková jakoby jednorázovka, řekl bych, nebo takový náboj pro toho člověka. A v tom našem projektu, kde spolupracujeme několik let už s Petrem Havlíčkem, s výživovým poradcem a přebíráme vlastně tu jeho filozofii, že zhubnout jenom tak nemá smysl. Že je třeba změnit i myšlení, změnit přístup k životu, ke zdravému způsobu života, získat určitý kladný vztah k pohybu a tak dále. Takže proto to spojení. Čo všetko tento projekt Zdraví ako vášeň obsahuje? Pretože vy spolupracujete aj s různými známými osobnostiami, tak o čem to je? No, my jsme se zamysleli nad tím, že když úředník z pojišťovny bude svým klientům říkat, že má hubnout a že má zdravě žít, že to není úplně ono. Tak jsme se pohledli po našich klientech, kteří jsou zároveň našimi klienty a zároveň známými osobnostmi a dovedou daleko lépe a ne tak ostře nebo přísně přenášet tu naši filozofii přes svá ústa, svoji podobu a svoje příjemné vystupování a svoji známost jakoby u těch lidí. My spolupracujeme asi nejvíce s Pavlem Křížem, který je tváří vlastně celého toho projektu už asi 5. rokem. Ale teď třeba intenzivně sezónně spolupracujeme například s Martou Jandovou, která vlastně celý minulý rok na našem webu Zdraví jako vášeň přecvičovala taky cviky pro různé kategorie těch našich klientů, ale samozřejmě i ostatních občanů České republiky. Spolupracujeme, jak jsem uvedl, s Petrem Havlíčkem, zase po té stránce toho výživového poradenství. Děláme s ním různá turné po republice, i na našich pobočkách třeba pro naše zaměstnance, což je taky zajímavé. Ale máme třeba spolupráci s Pavlem Zedníčkem nebo s Halinou Pavlovskou paradoxně, která taky dovede velmi vtipně a velmi originálně nás v této aktivitě podpořit. Pani Lamšová, keď sa vrátime k tomu projektu Hubneme do plavek, tak vy ste mi hovorila ešte pred vysielaním, že účastníci sa fotili a podobne. Tak o čo sa jednalo? Že ste im nejak krásne urobili vizáž a podobne, tak o čo sa jednalo? My jsme tu soutěž vlastně odstartovali letos trošku netradičně v tom, že všichni ti účastníci mají speciální web hubneme-doplavek.cz a tam se odehrávají veškeré videa a veškeré jakoby zážitky, které jakoby ti soutěžící s námi absolvují. Píšou tam svoje příběhy, píšou tam svoje blogy, jsou tam soutěže a tak dál. A
Ten web jsme chtěli ozvláštnit, aby jsme tam nedávali někoho právě cizího, protože právě oni jsou jakoby účastníci té soutěže, tak jsme s nima nafotili několik jako tematických fotografií, protože vlastně každý měsíc toho hubnutí je na něco zaměřený. Takže začínáme jídlem, aby jsme rozproudili opravdu ten metabolismus, aby nějakým způsobem se do toho hubnutí mohli vrhnout a na něco se zaměřit. Budeme pokračovat pohybem a pak krásou. Takže fotili jsme je s míčema, s jídlem, fotili jsme je s dobrotama, to byl takový ten úplně úvod, jakoby s dortama. Fotili jsme je... To je pekný úvod. Fotili jsme je s natáčkama a s pěnou na holení. Byla u toho velká legrace, myslím si, že si to užili a že jsme tak nějakým způsobem jakoby odstartovali soutěž takovým jako nenápadným způsobem. Neříkali jsme jim, tak odteď jako už nesmíte tohle a musíte tohle, ale vlastně to byla taková jako hra, že se do toho jako zapojili, užili si to, protože ještě nikdy nezažili profesionální focení, tak myslím si, že i tohle pro ně byl zážitek a tím pádem jakoby teď budou mít na co vzpomínat určitě. Hovorili vám niečo aj o tej motivácii, napríklad, čo je pre nich takou najväčšou motiváciou a podobne? Tak já si myslím, že v tom je možná ta filozofie stejná jak pro nás, tak i pro pojišťovnu, protože vlastně my nechceme, aby s náma jakoby někdo zhubl za 3 měsíce. Ano, ta akce je nějakým způsobem jakoby odměřená, hubneme po nějakou jakoby dobu, ale snažíme se ty lidi naučit na zdravý životní styl, aby si pak jako z toho něco vzali a pokračovali dále, ať už v dalším projektu nebo ve svém životě. Takže tam vlastně jakoby učíme je zdravý životní styl, učíme je jíst zdravě, učíme je hýbat se a ty motivace, proč se do toho jakoby přihlašují. Většinou je to jakoby na prvním místě zdraví, na druhém místě rodina, na třetím místě, že chtějí teprve nějak vypadat a chtějí být štíhlejší. To je až vlastně úplně ten jakoby poslední motiv, který je do toho vede. Keď sa budeme venovať tomu projektu Zdraví ako vášeň, tak pre koho je určený, alebo kdo každý sa môže zapojiť napríklad? Já si myslím, že to je pro všechny, kdo chtějí. Tady je zajímavá filozofie v tom, jak tady bylo řečeno, že ty lidi by měli z toho mít nějaký zážitek. Já si myslím, že to hubnutí nebo ta udržování se ve formě je možno přirovnat třeba k učení angličtiny. Když vás to nebaví a chodíte tam 2krát týdně a trápíte se s tím, tak se s tím budete trápit celý život a stejně se to nikdy nenaučíte. Kdežto, když z toho budete mít radost, to je stejně jak s tím pohybem. Musíte mít radost pohybu, radost toho, že jste něco dokázali a mně se líbí, že vy to děláte takovou přesně tou zábavnou formou. V tom si myslím, že si velmi rozumíme a proto taky ten projekt je vlastně určen každému, kdo se v tom najde. My děláme něco pro ženy, třeba teď s tou Martou pro maminky, pro těhotné, děláme ale i pro důchodce. Máme připravený projekt taky se známou osobností, která nám zatím přislíbila, že bude přecvičovat pro důchodce něco. Takže chceme, aby se v tom každý našel a aby hlavně to zaujalo. Já si myslím, že to je to nejdůležitější zaujmout, že ano, já bych sem taky chtěl být tak jako tamhle ten, který vypadá na té obrazovce velmi dobře, ale je to samozřejmě velmi složité, ne každý k tomu má předpoklady, především to je ale o té změně myšlení. A myslím si, že když ten člověk pak z toho má radost, je samozřejmě jasné, že dodržovat tu správnou výživu a jíst 5krát denně a dodržovat všechny ty zákonitosti není úplně jednoduché a víme, že to málo kdo dokáže a mít naopak z toho radost, že jsem si byl někde zasportovat. My i ty soutěže, které tam vlastně děláme, taky už myslím 6. rokem, tak děláme takové soutěže, aby ti lidé třeba zkoušejí odhadnout, za kolik minut úplave ten dotyčný nějakou vzdálenost, nebo já jsem s bývalou ministryní zdravotnictví osobně jel nějaký úsek na kolečkových bruslích a byla typovací soutěž, za jak dlouho ten úsek ujedeme. A bylo to o tom, aby ty lidé si to zkusili, aby si zkusili zaplavat, zajet na tom kole nebo na těch kolečkových bruslích a podle toho jsme pak byli docela překvapeni, že ty typy byly docela přesné a že kolikrát se i 2 lidé trefili na stejné číslo, takže jsme je pak zase odměňovali, zase měli možnost se potkat s těmi známými osobnostmi. Ono to všechno souvisí se vším. Takže ak by naši diváci chceli vedieť viacej informácií, tak sú to webové stránky www.zdravíjakovášeň.cz. Áno, presne tak. A samozrejme hubneme do plavek, tak tento projekt môžu sledovať napríklad na tých webových stránkach, ktoré sú... Hubneme-doplavek.cz nebo Facebook diety. Super. Takže my budeme samozrejme hubneme do plavek sledovať aj ďalej. Ďakujem vám, že ste nám prišli porozprávať o zdravom životnom štýle. Děkujeme. Děkujeme.